lásky ťažko niekto zmúdel. Povolte myšlienky zobrete do pestí. Yeah. Láska je tu s nami, buďme s ňou, presne tak. Láska je tu s nami, buďme s ňou. Yeah. Láska je tu s nami, buďme s ňou. Všechny tyhle písničky můžete slyšet v muzikálu Čajočky. Petr Naď, děkujem. Děkujem. Tak, dámy a pánové, to byla směs největších hitů Petra Nadě. No a poslední procházka po slovenské populární hudbě. Nicméně poslední slovo budu mít já, no slovo. Spíše to budou jména. Od minulého pondělí jste totiž měli možnost odpovídat na otázku soutěžní, kdo vlastně ve skutečnosti a hlavně v modernější době proslavil slavnou píseň Olympiku Bonsoir Mademoiselle Paris. Tak odpověď byla správná, že Šalom a zpěvák Petr Muk. Je to tak? A kdo